Jména Eliška a Jakub u maminek na Vysočině vítězila i loni. U maminek na Vysočině tak i loni převládla především česká klasika. Přesto se objevila i poněkud nevšední jména jako Artem, Muslima, Lily Grace nebo třeba Roderick. Podle statistiků ale Eliška zvítězila už po páté za sebou. Jakuba se sadil z pomyslného trůnu za posledních 8 let jen jednou Jan. Na Vysočině pak na druhém místě skončila jména Anna a Adam a o třetí místo se dělí Tereza s Gabrielou a Tomáš. Novoroční koncert se slavnostním přípitkem v provedení Moravského klavírního tria se solisty Ivanou Pavlů a Martinou Hamrdle Bortolotym se stal v Třebíči dobrou tradicí. Ve foaje divadla Pasáž se uskutečnil i letos a opět se těšil velkému diváckému zájmu. Nadační fond Olympioniku regionu Vysočina dostane také v letošním roce příspěvek 100 000 korun pro bývalé olympijské medailisty a reprezentanty. O poskytnutí pravidelné finanční podpory pro olympioniky nad 60 let rozhodli radní kraje Vysočina. Peníze jsou určeny zejména na humanitární, sociální a zdravotní podporu olympioniků, kteří se historicky zúčastnili olympijských her jako aktivní reprezentanti do roku 1992. Asi 1100 domácností v Jihlavě bude po roční přestávce znovu zásobovat pitnou vodou Jihlavská divize vodárenské akciové společnosti. Loni sítě provozovaly městské jihlavské vodovody a kanalizace, jimž ale rozhodnutím soudu tato povinnost veřejné služby skončila ke konci roku 2019. Příští rok možná čeká stejné domácnosti další změna, protože vodárenské akciové společnosti smlouva končí zase s koncem letošního roku. Fotbalisté FC Vysočina se sešli na startu zimního drillu. Výraz to sice není přesný, neboť pro hráče už příprava dávno vypukla. Individuálně se připravovali už několik týdnů a už 3. ledna absolvovali funkční a diagnostické testy na Fakultě tělesné výchovy a sportu v Praze. To, co měli v plánech, co měli odběhat, tak přišli velice dobře. Testy taky nedopadly špatně, trošku možná problémy s tukama, ale to si myslím, že máme 2 měsíce na to, aby jsme to dali dokupy, a jsem rád, že nikdo nepřišel zraněný nebo nemocný. Je tady vlastně jenom zub, který je trošku v rekonvalescenci, ale už do toho se dostává, nabíhá, takže si myslím, že co nejdřív začne s náma, a Lacko měl akorát, dneska byl omluvený, protože musel na pohřeb. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.